A jmenuji se Valentý Vilosy a tady se mnou je můj přítel Alex Andule. Pozdrav, Alexi. Čau, čau. Dneska se ukážeme, jak udělat si dobrou plastičku na nudečka. Jsem nějak na toho vozíku. Já nejsem blbej. Tak jo. Tak jo. Jej. Co to? Já to tady nechci. Jo. Strčíš do mě, prosím tě. Juhu! Je. Dobrý. Tak se zabýváme takový průbečka. A samozřejmě, no. No, to jsme mohli spíš tak. Když si tam můžete dát, co chcete. Teď si ukážeme, jak si takovou dobrou plastičku postavit. Pojď, Alexi. Kde jsi? Já tě nevidím. Tady jde, tady. Ale dětička. Počkej, něco hledám. Hele. Proč? No. Já jsem hned tam, jo. Super, Niklos! Tak si jdem ukázat, jak si sestavit tu dobrou kostičku. Dáte to nebývá. Já hele, jo. Počkej. Napáj na kole, blokně. Hm. Napáj na kole, dáte takhle. To je jedna, co se dlouhý, hlavně to bouchova. Musí být hlavně napájen. No. To je dobrý asi. Tak, třeba takhle dlouhá plastička. Tady dáme takhle. Já už jsem tam dal. Potom to dáme. Kaso. A proč jsem dělal blbečka, já? Tak. Tady si kopeme do díru. To je větší než to, co jsem měl já minule. No. Ne. Bačku. Jdu taky. Já bych tam kaktus. Kaktus. Vidíte, prostě jak blbeček. Tak si vidíte, tohle je plastová blbečka. Co? Jste všude na rámu, stěžte, no, trošku takhle, to podloží a potom se tam dojde. Co bude láva, tak si třeba se tak udělají tak ten se lávu, to do lávy, a potom až na onen cvět. My si to uděláme takhle. To bude naši. A budu vzdukat blbaček, tak stavím. Tak, tam to necháme. Tady dáme takhle vždycky kolej. A ten to tam dáme. Tady. A tady dáme třeba smaragd, nebo nemám. Dáme tam 3. Jídlo. Jídlo. Tam dáme třeba ty. Babi, to zase a vždycky vezmeme lávu. A kdyby ten blbeček Nespadl. teď spadnul, ale tady takhle dá potom blbečka lávu, kdyby to, aby to tam nespadl. Tady je nějaká tma. Tady je nějaká tma. Omlouvám se za mnou. Je to plán blbeček, tak se nebyte, že mám to. Tak jsem to trošku nepovedlo. A dostanu zaplacen. Hej, to je hustý. Jo. Hej, tady to už neteče dolů. To je stylový. Je to. Hej. Když se podíváš dolů, tak hlavně nespadni dolů. Že to neteče až dolů, třeba jako vodopád, kam ležíš. Já nevím, kam si letěl. Komentujte to, nemůžete to dobro. Tady jsem. Musíš dolů.
Proč? To já to nevidím. Tady. Ty jdeš dál ode mě, otoč se. Na druhou stranu. To je banka druhá. Otoč se zpátky. Nebo, teď máme, kolik musel se spát? Já kvůli mě, já jsem celou... Nebuď prostý. Tak tady bychom chtěli světla divadlo, jestli to plánu, a teď si vezmeme. Kamera simuly, No, co? to je takové dáme. Když ten blbeček umí rychle stavět, tak to je 2, ale prostě blbeček, Písk. tak to je blbeček. Písk. Tady děláme takové rychlové myšky, sama by se tam dostal, bude se bez takový. Maminka říkala, že to není hezký. Prostě blbeček. Ale maminka má pravdu. Blbečku. Tak. Já ti dám začku. Já budu žalovat mamince. Tak. Teď si potom uděláme třeba takhle. To je takhle si to dáme. A bude nám vypečovat, tak aby vám to vystavili voda. Bude to hlasovat. A tak, to jako moment přesně. Teď dáme babučiny. Bude to zabránilo, blbečka. A potom tam pošleme do štátačka. On to vybuchne. Bum. A potom se pokoná taky každému. Jo, ale na něco si zapomněl. No to To TNTčko se neaktivuje. Protože tam nemáš aktivační kolej. takto, nebo takový. Ty jsi zapomněl. Dobře. Jo, už se na to pracuje. Tak. To víte, že blbečky musí sloužit. A ty musíš Příště si musím zasloužit já na další video. Když jsem na to, já jdem dál. Tak. Tady vidíte takové. Teď si vezmeme obyčejný vozík. Tak. Už ti do toho sedat nebudu. Já ho takhle sem. Teď. Teď si zvolím. Ale co kdyby si sednul do toho ty, ať lidi vidějí, jak to vypadá, když jedeš do toho. A já myslím blbeček. Nevadí, ale aspoň lidi uvidí, jaký jsem měl při tom pocit. Tak, počkej, hoď, já si vezmu ten. Tak, A tak sedíš? vidíte, Sedíš? jo, sedím. Tak. Jo, tak. A teď uvidíme, jak to bouchne. To bude ne, to má. A jak to žiju? A jak to žám? Protože jsem už se nechal zabít. Jo, já jsem dobrý. Tímto se s váma loučí Valentin Rosy a Alex Andrej. Čau, Alexi. Čau, čau.